děláte, pane? Speciální zahřívací. Enduristický cvik? A jo. To neznám. Ježišmarja, tady je led v těch kalužích. Kolo vůbec nezatáčí. Kouká kouří mě. No, nevím. To byl blbej nápad. Máš vždycky tak blbej nápad tady s tou pistolnou. Zakudlí babkován. Zakudlí babky zkuřeny. Jsou hajzly. Hajzlavy. No, tak. První jarní brázda. A to bylo teda zasloužený. Tady je pan Šťoural. Co se v motorce Šťoural? Nějaký speciální enduristický klacek? Čau. Jenom se chci domluvit, kterým směrem budete jezdit. Řekni ty, my tady jenom blbneme, takže řekni, jak budeš jezdit a my se tady budeme hýbat. Právě, díky. A jako můžou za to ti kreténi, co vezmou a jak tady přijíždějí třeba autem, tak to vezmou přes pole, protože ta cesta je rozvrtaná, že? No a oni jsou pak na straně, se nemůžeš divit. No. Jo, a já jsem se tam s ním právě potkal. To byla sranda jak svině, to už je tak, já nevím, 3 roky zpátky. Je to bylo, že jsem Dakar, jo? No, tak on je odsaď, z Nosy Slavy. On je odsaď, jo? Já se picnu. No, a já jsem tam tehdy přijel a tam borec na Husqvarně, sjeté gumy jak svině, oblečení, mikina, něco, ne? Já říkám, co to je za hobíka? No, já říkám, ty budu tady jezdit, budeme jezdit tak, ať se nepotkáme, nebo něco, a on. Nebo já tě nějak objedu, ne? A teď já jsem říkal, tak budu jezdit za ním. Nešlo to. Co kolo, to mě bralo kolo. To bylo nepředstavitelné, protože tam on jezdil, jak se jezdí nahoru, dolů, tak on dolů skok do půlky, kolem nohy to otočil a nahoru hopla. Otočil kolem nohy a takhle si to tam prostě jezdil nahoru, dolů.
A já prostě, výjezd, že... Radost, dal jsem to. A on to bral jako, a dolů všechno to skákal, jako do půlky minimálně. Ty jo. Vůbec nebral těma roklinkama, ale z těch špic to doskakoval, on jako doskočil, zasednul, zatočil nahoru, jo. Jednou na kameru. Diváky. Podíval se na nás. O, to bylo s jumpem. To bylo s nepovoleným jumpem. Kde bychom měli mít pana, já všechno vědu, myslím, že trošku slyším, a už možná vidím, a dobrý den, tady předvádíte, pane, strašně klouzáč, ale všichni diváci vidí, že to úplná rovina, pan profík nám chtěl ukázat, že prostě ten Aldův kopec dá jak nic, a tady vidíme, jak to dopadlo. Zvaně nad propastí. Nic. Jako nic. A tady další pokus. Co, pane, bude to?